Výkonná rada ODS plně podporuje nominaci paní Miroslavy Němcové na pozici historicky první předsedkyně vlády České republiky. V tuto chvíli, dámy a pánové, prostor pro vaše dotazy. Českou televizi, prosím. Vladimír Kyblušek, Česká televize, já se omlouvám, vy jste tam byli hodinu a půl, řešili jste i jiné téma, nebo nějaká jiná témata, další postup, případně strategii před tím zítřkem, když bude pan Kuba s paní Němcovou za panem prezidentem, nebo můžete trošku být konkrétnější? Děkuji. My jsme řešili samozřejmě v rámci aktuální politické situace informace pro naše členy výkonné rady. Vzájemně jsme si sdělovali, jak se ta situace vyvíjí, jak se vyvíjet může, jaké mohou být kroky ODS, ale myslím, že to bylo nutné, abychom si to vzájemně vyříkali uvnitř strany a není to téma, kterým bychom měli zatěžovat vás. To by předpokládám součástí naší vnitrostranické diskuze. A na závěr bylo toto usnesení, protože to je také jediné usnesení, kvůli kterému dnes bylo nutné, aby se výkonná rada sešla. Prosím, další dotaz případně. Dobrý den, Hana Válková z iDNESu. Já bych se chtěla zeptat, řešili jste, i když je ta otázka předčasná, ale byla nastolená, řešili jste, kdo by případně mohl být ve vedení sněmovny? Já jsem přesvědčen, že je to otázka, která dnes byla nastolena spíše uměle, a to z toho důvodu, že TOP 09 byla trošku zaskočena naší nominací a myslím, že vytvoření toho problému je poněkud umělé. Jestli se tato koalice má shodnout na tom, že chce vládnout a nejenom proto, že chce zůstat sedět na těch postech, že chce dál naplňovat svůj program a zachovat vládu, jestliže koaliční partneři respektují nominaci Mirky Němcové na pozici premiérky a pan prezident ji přijme, tak věřím, že tato koalice se taky velmi racionálně shodne na vyřešení této věci a skoro bych ji zatím vůbec neoznačoval za problém. Prosím, další dotaz ČTK. Dobrý den, Šárka Dvořáková, ČTK. Já jenom, jestli byste možná mohli komentovat takový názor, který zazněl právě od koaličního partnera od TOP 09. Pan ministr financí Kalousek včera v České televizi nadnesl takovou myšlenku, že by možná bylo dobré nejdřív hlasovat v tajné volbě o předsedovi sněmovny a na tom teprve prověřit, jakou sílu vlastně pak ta koalice bude mít. Za prvé, paní předsedkyně na to odpovídala včera v tom pořadu. Náš názor, který většinově skutečně zazníval na výkonné radě ODS, je takový, že je to zatím uměle vytvářený problém a my jej jako problém teď vůbec nevnímáme. Musíme počkat na jednání s panem prezidentem, jestli on přijme návrh našeho řešení, jestli bude Mirka Němcová od něj pověřena a pak diskutujeme dál. Jsme přesvědčeni, pokud tato koalice chce společně vládnout, takže se všichni v ní budou velmi racionálně a zodpovědně chovat, aby k tomuto dospěli a vyřešili situaci i ve sněmovně a vůbec bych to neoznamočoval jako problém. Prosím, poslední dotaz, Respekt. Jo, ano, jistě. Ivana Svobodová, Respekt, dobrý den. Já jsem se chtěla zeptat pana Kuby, případně i paní Němcové, jestli už jste o té situaci nebo o nominaci paní Němcové osobně mluvili s panem prezidentem, nebo jste to nechali jenom na médiích, myslím alespoň telefonicky, zda se ozval buď on paní Němcové, nebo vy jemu, nebo vy, pane Kubo, zda jste s ním alespoň nějak to probíral a pokud ano, tak jaká byla reakce? Děkuji. My ten návrh panu prezidentovi představíme zítra. Já jsem se s ním nemohl včera spojit. Mám pocit, že teď už by to bylo zbytečné dohánění něčeho, co je venku. A zítra máme dostatek času na tom, aby jsme tuto situaci vyřešili. My jsme se panu prezidentovi včera omluvili, protože jsme neměli možnost se s ním skutečně v tom časovém tlaku spojit. Já to takto řeknu a řeknu to i zítra jemu. A zítra se o tom návrhu bavme. Já myslím, že teď je důležité, jak on věcně na něj bude reagovat a podle toho se bude dále vyvíjet to jednání. Děkujem. Dámy a pánové, děkuji za vaši účast. Já, jestli dovolíte, ještě ne teď přímo k tomuhle dotazu, na ten bylo zodpovězeno, ale první dotaz, který zde padl, byl na to, proč jsme byli hodinu a půl na jednání výkonné rady a co se tam vlastně odehrávalo. Tak já bych vám chtěla říci, že to hlavní poselství z té hodiny a půl našeho jednání bylo to, že všichni zástupci jednotlivých krajů, kteří přijeli si jednoznačným poselstvím ze svých oblastí, ze svých regionů, s tím, že vítají rozhodnutí včerejšího grémia, které jsme
oznámili, říkali, že byli překvapeni, tak jako byla překvapen celý zbytek republiky. A právě proto my jsme byli zvědaví na jejich stanovisko, protože nebylo možno s členy výkonné rady tento návrh grémia konzultovat předem. Bylo to tedy pro mě velmi zásadní odpoledne, kdy během hodiny a půl jednotlivé regiony sdělili, že tento návrh grémia vítají a na závěrečné 100% hlasování ji podpořilo.